Takže jsem byla na třídě míru a protože je venku 2 stupně, beru si mikinu. Pak si taky beru brejle, protože na pravý oko kvůli té ruce prostě vidím trošku už rozmazaněč a když dělám hodně i s fotkama, tak to musím vidět ostře. Tady je moje kamarádka Babizňa Agátka, má tam nějaký chloupek. Je 90 roků. A je tady, no ano, teď vás pozdravila. A každý ráno sleduju tady, jestli už neraší, orchidej. Moje oblíbený papírenský věci, jo, tuška. Tak, dupa, co jsem to chtěla říct, dopracovat. Tak mám chuť taky na tuhle čokoládu, ní nemá taky moc ráda, když přijde ze školy, tak s teplým mlíkem je fakt dobrá. Já nejkolik stála asi 40 Kč v Tesku, mají, myslím, i na košíku jsme ji teďkom brali. Takže je dobrá, strašně. Jo, a někoho zajímala tady ta jakoby ginkgo. To je prostě na soustředění, protože já dělám v práci 3 věci ještě jako další naráz a já to nesmím splíst. A už jsem se opravdu přistihla, že jako chudák můj mozek a kolikrát koukám do počítače a říkám si, co jsem to vlastně chtěla. Takže tohle je ginkgo biloba, soustředění na různé věci, na únavu, dodávám to jako i energii, jo, ono to se jmenuje jakoby zvláštně, ale je to prostě ginkgo, je to lepší verze ginkgo biloby. No a pak se to musím uklidit, jo, já teda vůbec nestíhám. Tady mám ještě mejdlo, jsem tady koupila voňavoučký, takže jsem ho nestačila mezi zubní kartáčky, to všechno uklidím. Tady mám ještě pasy, jako to nebudu nic prozrazovat. A tady, jo, hořčík beru, jo, hořčík, tady je ta ginkgo, pak je tam ještě ostropestřes, nemám nic s játrama, ale je to prostě jako fakt zdravý. A jako když mi 46 mi bude v březnu, tak jako... Takže hořčík berte určitě aspoň každý den, hořčík. Vás zajímaly takovýhle vlogy tenkrát, takže Jonáš tady má teda, se omlouvám, párečky, 96% se sýrem, ale úplně ty nejlepší, takový ty vídeňský. A já jsem měla strašnou chuť po letech na sýrovou pomazánku, tak jsem si ji koupila, nebo spíš košík dovez a Activii Bifiru si dám asi teďkon, bude 12 hodin, tak tím asi začnu, protože já jim nějak od 12 hodin nemám prostě celý dopoledne pak energii. No a ještě se nám mimo jídlo, tak chladí tady ta jeho růžová voda. Jako celkově každá růžová voda je tak příjemná, když je vychlazená, ne dovnitř, ale na vnějšek, jo. Obličeje je strašně příjemná. Takže já se loučím pro dnešek, když tak dejte tipy, co by vás ještě zajímalo a jedu pracovat, usírám, beru si brýle a všechny zdravě, mějte prima, zbytek týdne a víkendu, kdybychom se neslyšeli. No ještě bych zapomněla, jo, hele, docházejí syrky, musela jsem koupit malý, to už je co říct, velká krabička syrek, jsou tam asi jenom 2, ukázat vám to opět nemůžu, protože jedna ruka, chápete? A jdu si to zapálit, mě to zpříjemní práci, lepíky nový, nesmí chybět a jdu pracovat. Tak se mějte prima a zdravíčko. A to je vždycky, když já nevím, kterou svíčku si zapálit, ale musím si to tady ještě jako udělat v tom pořádek, jo. Takže tady to nevím. Tady Monínko, náš kocour britský, se tak roztahoval po stole, až ji normálně schodil, jo. Tady mám řezovou vodu. Musím se taky uklidit, když jsem to vybalovala. Normálně schodil, je to prasklý, jo, Barney tady mňouká. Takže já se loučím pro dnešek, když tak dejte tipy, co by vás ještě zajímalo a jedu pracovat, usírám, beru si brýle a všechny zdravě, mějte prima, zbytek týdne a víkendu, kdybychom se neslyšeli. Jsem přesvědčena, že jsme zde, abychom si navzájem požehnali a prospívali si. Svým jednáním tuto víru vyzařují každý den, dnešek 17. října.